máte za svou úvodní zápas úspěšný, tak jak bys ho zhodnotil? Tak hráli jsme výborně, týmově, bojovali jsme, táhli jsme za jeden pro vás a přejeli jsme prostě. Moc se mi to líbilo, jak jsme hráli. Myslím si, že ten vstup do utkání, jak jsme na ně vlítli, hned jsme zatlačili, sice jsme dostali gól, ale hned jsme to otočili a to rozhodlo. Tam dostal Libor Zábranský přihrávku na modrou, výborně vystřelil a já jsem to se štěstím tečoval a spadlo to tam. Tak tenhle turnaj je určitě super zkušenost, jsem strašně moc rád, že tady můžu být a tady je skvělá parta, takže doufáme, že dojdeme co nejdál. Všimáš si třeba i skautů, co jsou na tribuně SNHL? Ne, to neřešíme s klukama, prostě hrajeme, snažíme se vyhrávat a dojít co nejdál. V dalším utkání vás čeká Švédsko. Určitě budeme muset hrát náš systém, naši hru, snažit se co nejvíc hru podobnou dnešku, bojovat, dělat co nejméně chyb a prostě zkusíme to a vyhrajeme, uvidíme. Byla tady skvělá atmosféra, je to asi už trochu jiný než v tom Liberci. To je super atmosféra, fanoušci fanděj, to je paráda, jsme hrozně rádi za to. Máš tady třeba stejnou úlohu, jako máš v Liberci, nebo máš nějaké jiné úkoly? Tak dalo by se říct, že jo, v Liberci možná jsem trošku víc vytěžovaný do přesilovek a tak, ale jinak to je to samý. Tak jo, díky.